Čo z dračího doupěte robí dračí doupě? Je to tvorba příběhu, vytváranie postavy, vylepšovanie charakterov za pomoci výbavy a skúseností? Draci? Neschopnosť skupiny dohodnúť sa, ako otvoriť jednoduché dvere? Každý má svoju vlastnú predstavu a každému vyhovuje niečo iné. Vždy však ide o značnú časovú investíciu. Papírové doupě má jasno. Ide o tú časť, kedy partia dobrodruhov prebieha chodbami a pokúša sa vybiť všetky tamojšie potvory v snahe vydobiť si česť, slávu a nejakú tú peknú historku k večernému rozprávaniu v hostinci. A ideálne bez tej časovej investície. Hra Papírové doupě, Čmárované dobrodružství je deskovka žánru, ako už názov napovedá, Roll and Write, teda český akvivalent by mohol byť asi Hoď a píš. No. O české vydanie sa postaralo vydavateľstvo Tlama Games a oni nám aj poskytli jednu kópiu tejto hry na recenziu, čím im týmto ďakujeme. Vás zároveň prosíme o like na toto video a prípadne aj odber, aby vám neunikli ani ďalšie naše videá, nielen o deskovkách. Ja som Papírové doupě ešte nehral, ale hral ho Kizuo, ktorý je teraz vedľa mňa a prišiel nám porozprávať o tom, ako sa to hrá, ako to funguje a ako to aj hodnotí. Takže ten úplný základ, už sme tam načali dračí doupě, takže tematicky z čoho to asi vychádza? Vychází to z dračího doupě, to je přesně teda z Dungeons and Dragons, což je světově známější dračí doupě. Nicméně oba ty systémy jsou si dostatečně podobný, aby i neznalci Dungeons and Dragons věděli, co můžou od téhle hry zhruba očekávat. Já z mojich dlhých rokov PGovania vím, že tak ideální množstvo postav v skupině je tak 4 až 5. Ako je to tu? Tady to věděli taky, takže tady čekají na hráče vždycky skupinky po 4 dobrodruzích, a to konkrétně bojovník, čaroděj, kněz a zloděj. Kdyby se jako ta skupinka nelíbila, tak se jí můžou vyměnit za jinýho bojovníka, čaroděje, kněze a zloděje. O čem teda ultimátně ta hra je? Protože asi to není jen o tom dobrodružství. Je to deskovka, takže musí mít nějaký cíl. Tak je to o tom získat co nejvíc bodů, s tím, že každý hráč probíhá to stejné dobrodružství a je tam drobná interakce, ale většinou je to spíš takový ten závod, kdo to zvládne rychleji a lépe. Čo nájdeme v tej krabici papírové doupě? Ona je dosť malá, takže ja som hlavne prekvapený z tohto tu. Takže čo všetko tu vidíme? Základem, protože je to Roll and Write, tak jsou nějaký ty archy papíru, kam se bude všechny ty dobrodružství, kam se budou zapisovat. Čiže toto je vlastně pro každého hráče jeden? Pro každého hráče má jeden arch, přesně tak. Potom tam jsou nějaký karty, nějaký tušky a samozřejmě kostky. Čo počet hráčů? Já na krabici vidím 1 až 8. Což odpovídá, těch 8 je tam spíš jako kosmetický strop, aby se ty lidi vešli ke stolu a dobře viděli na tu hru, ale v zásadě to nějak neovlivňuje zážitek ze hry ani dílku. Takže aj keď jsme tam třeba z 20, tak stále to trvá? Zhruba půl hodiny, včetně vysvětlení pravidel. Čo tu ale vidím, jsou kocky a teraz na kocky je velakrát vlna kritiky, hlavně v těch novších hrách, že jsou to strašně velký prvok náhody a že to nerobí úplně takový férový přístup k jednotlivým hráčům podle toho, kdo má jaké štěstí. Ako fungují kocky tu? Tady v podstatě fungují spíš kosmeticky, protože většina akcí je o tom, že si zapíšeš jednu kostku a je ti jedno, jakou má barvu nebo jaký má symbol. Vždycky se hodí všema 6 kostkama a hráči si vyberou 3 z nich. Ty akce, co můžou dělat, jsou pohyb, což je o 2 místnosti, případně míchání lektvarů. 4 předměty ovšem jsou trochu náročnější. To už vyžadou konkrétní symbol vždycky. Ty kocky mají aj čísla a zároveň mají ty symboly. Ty čísla jsou jenom k tomu, aby se určilo, která kostka, která barva to je. Takže když se tu vezme bojovník na černý a bojovník na bílý, tak mají rozdílné čísla, ale v zásadě je to jenom prostě černý na černý kostce nebo na bílý kostce ten stejný symbol. Takže logicky symboly tu jsou prostě pro každý to povolání a potom tam jsou speciální symboly. A jsou za prvý boty, ty se použít na pohyb o 3 místnosti, nikoli o 2. Pak tu jsou lepky, ty prostě na začátku kola způsobí zranění, aby tam byla aspoň nějaká ta dramatičnost. A potom je tu 4 lístek a 4 lístek jde použít jako jakákoliv jiná kostka, kromě lepky nebo bot, takže člověk si prostě vybere to povolání a tu barvu kostky, kterou chce. Kdyby padly 3 lepky nebo 3 4 lístky, tak je to neplatný hod a hází se znova, dokud nepadne něco validního. Ta hra si vraval, že je krátka, takže kolko kol se hrá? Jedno kolo je z hodu 6 kostek a 3 se vyberou a se provede celkem 8x. Takže 8 kol. Přesně tak. Máme tam 4 různých hrdinů. Aký je v nich rozdíl? Aký je rozdíl v tom, keď hrám za čaroděja, alebo za zloděja, alebo za bojovníka? Některé ty potvory jdou porazit jenom konkrétním hrdinou a potom tam budou takový velcí strážci a každý ten strážce má nějakou slabinu,
tak se dá dopředu naplánovat, kterýho dobrodruha se vytrénovat. Zároveň ty hrdinové, pokud dosáhnou pátý úrovně, tak každý dělá nějaký bonus. Bojovník dává bonus do boje proti těm velkým potvorám. Čaroděj, ten říká, že už nezáleží na barvě kostky, pokud budou hrdinové zvyšovat svůj level. Kněz zabraňuje těm lepkám a zloděj je zisk jednoho diamantu. To je tady vidět dole. Každý diamant, který hráč získá, si ho prostě zaškrtne a jsou to potom nějaký body. Je to největší zisk. Toto je vlastně velká bodová tabulka. Přesně. Podle toho, kolko máš, tak si spočítáš na konci hry počet bodů. Přesně tak. Ty diamanty jdou získávat několika způsoby a nejčastěji je někdo sebere na tom herním plánu. Mm-hmm. Když v jednom kole hráč sebere ten diamant, tak pokud ho někdo jiný získal v tom samém kole, tak se ho taky jako může zapsat. Mm-hmm. Ale ostatní hráči, co nezískali ten konkrétní diamant na těch konkrétních souřadnicích, tak se ho škrtnou, ale nezískali ho. Všetky ty archy jsou rovnaké, ale ty si mi hovoril, keď jsme se o tom bavili, že to dobrodružstvo se nějakým způsobem mení. To dělají tyhle si kartičky. Každá má prostě nějaký jinak rozestavený ty velký strážce. Čiže to, co je tu a k tomu dostaneš ještě. Potom tady jsou různé překážky jako stěny nebo voda a to se prostě dokreslí k tomuhle tomu. Zároveň tady je nějaký příběh a je tu doporučeno, jaký použít ty monstra k tomu konkrétnímu příběhu. A to už jsou tyto velké kartičky. Byl Minotaur, Upírka. Vždycky se použije první, druhá a třetí úroveň, a buď to náhodně, anebo podle toho, co je napsané na zadní straně toho dobrodružství. Mm-hmm. Vzhledem k tomu, že oni jsou přechystaný tím způsobem, aby každý tady ten velký strážce měl slabinu proti jinému hrdinovi, tak to je jeden ze způsobů, jak to nutí hráče vybírat ty vlastní strategie, protože každý se soustředí něco jiného. Třeba tady strážce, ten je slabý proti čarodějům. Proti strážcům se bojuje jako celá skupinka. A tady vidíš, když dají sílu 18 dohromady, tak získají 4 body a utrpějí 5 zranění. A čím jdou dál, tak tím víc bodů a méně zranění. Přesně tak. Nicméně ten, kdo dá největší zranění, dostane ještě nějaký bonus. Čiže stále jdeš tak trochu aj proti sebe jdou ty hráči v tom, kdo získá nejvíc bodů. Je to takový závod. A ty si než tě vravel, že nie všichni můžou bojovat proti tým velkým, že tam ještě nějaké pravidlo k tomu. Tady na té kartě se vidíš, jakým způsobem tam jsou rozestavěný. Že to oni mají tam někde tu svoju sluji? Přesně tak. A ve chvíli, kdy hráč projde tou sluji, tak potom, co se spustí boj s těma strážcema, a to je konkrétně na konci 3., 6. a 8. kola. A keď teda některý hráč neprejde cez tu sluji dovtedy, tak se to počítá, jako by dal menší zranění a tím pádem musí zbabělou utíct. V současné teda hier na hrdiny jsou a nějaké magické předměty a podobné věci. Ako to funguje to? Je to něco také? Jeden ze způsobů, jak využít kostku, je právě výroba poloviny předmětů. Protože vyrobit celý předmět, na to jsou to moc velký lemplové, klasický dračák. Za prvý výroba každý poloviny předmětu je nějaký bod a potom vyrobení celého předmětu má za prvý nějaký bodový ohodnocení a potom nějaký efekty. A je to buď boj prostě proti těm velkým monstrům, nebo zabití nějakých tady malých přisluhovačů, případně možnost procházet stěnama, nebo vodou, výroba lektvarů, nebo prostě jenom další body. Asi by si myslel, jako, že lektvary ti můžou vylečit zranění? To bych si myslel jinak, lebo tak to většinou bývá. Tady to tak není, protože to by znamenalo gumování a to by trochu jako nerušilo. Aha, čiže ty vlastně tu negumuješ celý čas, ty si nám dopisuje. Tady se jenom dopisuje. To je šikovné. Když utrpíš zranění, tak ztrácíš nějaký body, což je prostě tady vidět. Kolik že si tam škrtneš, dačo, ano. Co se týče životu skupiny, tak to je jednoduše, jakou má úroveň, ten součet úrovní, je počet životů. Kdyby náhodou umřeli, tak nejsou to žádný mačky a jdou dál, jenom to ztráta 9 bodů na konci hry. Jeden lektvar jsou jakoby dvě bonusové srdíčka, takže když máš lektvary, vyplňuješ nejdřív ty srdíčka na lektvarech a teprve potom pokračuješ dál v těch svých životech. Ty si vzpomínáš, že ty můžeš prostě se ovešat lektvarmi a nic se ti nestane. Je to jedna z možností, prostě proč zvyšovat úroveň, když stačí jenom se ověsit lektvarama. Kromě toho, že dobrodružství se po každý mění, tak tu máme 3 druhy karet, každý hráč dostane 2, jednu si vybere. Jsou to za prvý úkoly osobní a za druhý to určuje, jak budou hrdinové zvyšovat svou úroveň, který dva hrdinové potřebují černou kostku a který takže dva bílou. Takže to trochu mění vlastně průběh tou hrou. To je jedna z věcí, co mění průběh hrou, pak tu jsou další úkoly. Ty jsou pro každého hrdinu zvlášť. Ty jsou pro každého a kdo splní nejdřív, ten si ho přeřadí. A potom to jsou nějaké speciální schopnosti, které má každý hráč svoje. A může tam být třeba, že ignorují zranění z těch strážců, nebo že ignorují zranění z pastí.
takže výjimečně tam inteligentní skupinka a podobně. Takže toto jsou vlastně věci, které zároveň zabezpečují, že nepojdu všetci tou istou trasou, ale že každý si pojede tak přesně trošku tak svoje. Protože co se týče toho, co tu máme na té mapě, kromě toho, že tam jsou bonusy, tak tam máme ty drobný strážce, které jsou prostě, ano, po každý na stejném místě, ale po každý k ním vede jiná cesta, pokud člověk nemá samozřejmě průchod zdí a přechod přes vodu. Ale zároveň tam jsou pasti. Asi ti nepřekvapí, že když vstoupíš na políčko s pastí, tak přijdeš o jeden život. To dává smysl, tak jako si ano. A když odejdeš dál a znova se vrátíš přes tu stejnou místnost, tak se ti to stane znova. To mi koresponduje s mojimi zážitkami z dračaku, takže. Takže tvůrci téhle hry rozhodně věděli, o co jde. A ještě jedna věc, co se týče té mapy, funguje podobně jako Pac-Man. Tady je možný tady vyjít ven a tady se zase vrátit. Jinak začátek je vždycky tady dole. Takže všichni přicházejí ze spoda, je na nich, kterým z těch šestí vchodů. Sice je tu toho dost, ale já si představuji, že když dáme 3-4 hry, tak ono se to celkem rychle minie, zvlášť když vlastně každý hráč má jeden tento štos. Takže čo, keď sa mi toto minie? Těch archů papíru je tam stovka, což pokud nebudeš hrát v plném počtu, to chvíli vydrží. Ale jinak se dají samozřejmě dokoupit, což je běžný u všech her tohoto typu. A zároveň buď to se dá zalaminovat, anebo se dá koupit přímo od Tlama Games takový pevný arch, který je přímo k tomuhle somu určený. Což stojí asi 30 korun jeden. Ale předpokládám, že se to dá i případně najít na internetu a dotisknout. To není žádný problém. Ty si mi ještě jednu věc vzpomínáš, že ta hra má taky nějaký problém, který řeší rozšíření. Jde o to, že ta hra má celkem jako slušný mod pro jednoho hráče, ale tam není žádná výzva, že to je člověk si to projde a vzhledem k tomu, že tady jako furt přežije a již umře, tak jde dál. Tak tam není žádný porovnání toho, jak jako dobře prošlo to dobrodružství. Přesně tohle to řeší rozšíření, které ještě není dostupné v České republice. A tam je prostě bodové ohodnocení, kde podle toho, kolik získal člověk bodů, tak podle toho se může cítit tak dobře. Protože toto je v podstatě recenzia, tak kdyby si tak nějak zhrnul tu hru a dal tomu to číselné hodnotení? Ta hra není úplně jako objevná, ale zážitek je přesně takový, jaký krabice slibuje. Je to velice příjemná, jednoduchá, rychlá hra a mně se líbila, že bych tomu dal 7 z 10, protože to, co dělá, jak jsem říkal, není to objevný, ale ty mechanismy fungují, je velice hezky provedená, což je vidět na těch ilustracích. Sice tam jako trochu chybí to rozšíření, řekl bych, že má ještě potenciál být lepší, ale takhle prostě funguje. Tak já ti děkujem, že jsi teda věnoval čas tomuto aj s nějakými svými hráčmi, že si to připravil. Děkujeme Tlama Games za to, že nám tuto hru poslali na vyskúšanie a rozhodně se těšíme na nějaké případně další věci. Vy nám do komentárov napíšte, co si myslíte nielen o papírovém doupěti, ale či povedzme máte skúsenosti s hrami na hrdinou, či sa vám takýto nápad, takéto zjednodušenie tohto konceptu páči a aké sú vaše skúsenosti s deskovkami, alebo čo by sme možno mohli zrecenzovať a venovať sa tomu na budúce. Tak, zdar. Zatím.